Ahoj, ahoj, ahoj. Hej, já jsem, uh, jsem láska. Se pozvat, vole, na 9. 10. teda 10. vole, Lucerny, velký, na totální, tam budou, tam totální, tam bude, fakt tam bude nasazení, vole, koncert, tam bude, eh, budou tam nějaký days, vole, Plexisklo, Uh, fialky, slunečnice a jakýhle kapely. Jo, a cover láskr se tam budou nějaký. A já tam budu taky samozřejmě, třeba jestli tam bude dojdu. Uh, a to celý začíná brzo, končí to pozdě. A kdo tam nebude, tak, tak je trapné, je vůbec na to nekoukně na tuhle pozvánku. Takže 9. 10. 10. Je to Suboza Lucerna, vole, velký, sedím se na velký Lucerně, jo? Tak ahoj, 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 ahoj. Svátě dobrý, takhle. OK, tak tu prachy. Jak, vole, Carlos, vole, ty? Dělej. Ty to je možný, ne?